dostávat. Dej jim, no. Nežerou. Krom toho Lída vidí, jsem ti to říkala. Já to nemůžu komentovat, všechno. A také jsem mu to na flešce dali. Okulídová fleška na půl minimálně na tom plná. Ale tady najdem šikovný stej. A gátu, jo? Ej, víte, Nedáme. Že i když jsme vystavovali tu vychrtlinu, co jsme měli. A tam fotí tak byste ještě. šup rychle pryč z hlavky. Jste po horách trošku. Měli z toho kulový, ani nic jinýho. Budeš si hrát? Tak nám největší problém na to, co se dělalo po velkou. Většině. Toho jsem se hele taky bála, ale naštěstí, jak tam čurali ty čuby, Tam víš? bylo tolik, tam bylo asi 3-4 jako háravky, tak tam bylo čteního. A navíc to, co Adam... No! Tam ležel na zemi... Ej, Bing! Ej, Bingo, ke mně! Ej, ty ke mně! Hodna! Dino, Ej, Bing! Dinka, starší. Zostali po mamince, maminka už je jako, víš? Já nemůžu, bude to... Kde máme to vzát? Tady? No. Damínko, Adame, volno. Že ne? Ty jsi taky? Ne. Já myslela, že se tak staráš o nás. Jasně. No. Zůstaňte! Mám to strašně tmavý. No, šikovný. Je dobře. A Gina má pořád pocit, jakoby, že si mě musí jako udobřovat. Jo. Že hlavu ke mně, pusínku mi dá. Jakoby něco provedla, jako... Jo? My jsme vypozorovali, co s těma ušima, že jdeme po městě, nebo kamkoliv. A zakázali to. Protože tam už jsou zavedené výcvikové metody. Třeba škrtení psa na obojku a tak. A já jsem říkám, hele, tak se zeptej, jako kdyby byla skupina dobrovolníků. Ne, tak jako kdo chce, víš, jako že ne, že mu ji přidělí, tak... Proto ty přemýšlí hodně, bolí to. A už dlouho. Čekám, co z toho vyjde. Hraje nebo jako loví? Tamhle. Aha. To je nuda. Moc šikovná jsi. Ale rychle. Šikovná. Dobře. Běž tam ještě, běž. Běž tam ještě, běž. Kdo jí vzal tam, ne? A kde? Podle mě byla Aibina tady to. Tady. Jo, tady jsme. Jde do mě. Jo, jde do Ticho tam! Panis, já tě vidím. No dobrý, vej. Kdyby ty povolí, já tě vidím. Jinko, taky dobrý, vej. To, ty skočila.